Letos se na Summer Game Festu představilo několik her, měli jsme několik konferencí, máme tunu nových her a novinek. Která ale prezentace byla vlastně nejlepší? Tak na to přesně se podíváme v tomhle videu. A asi to rovnou i vykopnu bez nějakých dlouhých obkecávaček a rovnou řeknu, že naprosto nejlepší konferenci měl letos Xbox, který začal svoji prezentaci představením nového Call of Duty Black Ops 6, o kterém jsem mimo jiné dělal i několik videí, které již tak budete mít v popisku tohoto videa. A rovnou Microsoft oznámil, že Call of Duty Black Ops 6 bude v Day One v Game Passu, jak už jsem říkal měsíc zpátky. Každopádně první velká exkluzivní hra, které jsme se dočkali, byl Indiana Jones The Great Circle, kde jsme mohli vidět 5-minutovou cutscénu, která by jako z filmu vypadla. Nechybí klasický vtip, který je pro Indio tak specifický, ale zároveň se dočkáte i pořádné akce. Každopádně celá hra by měla být first person a jinou útěchou pro mě je to, že hru mají na svědomí Machine Games, kteří jsou v těle hrách zběhlí, zvlášť když dělali všechny novodobé Wolfensteiny. Ale nejsem si jistý, jak se Indiana Jones bude hrát celý ve first personu. Další exkluzivka nám byla konečně znova představená a to hra State of Decay 3. První dva díly byly poměrně dost zábavný, ačkoliv se jedná o sotva dvouáčkové hry. Třetí díl by ale měl být konečně AAA, bohužel ale datum hry zatím neznáme. Jen víme to, že hra je ve vývoji už od roku 2019, kde byla i na E3 představena ten samý rok. Spekulovalo se ale i o tom, že vývoj hry byl někdy v průběhu restartován a že vývojáři někdy zhruba 2 až 3 roky zpátky přešli na Unreal Engine 5. Třetí exkluzivní hrou tak je Gears of War E-Grey. Konečně jsme se vrátili k celému názvu a nejen ke zkratce Gears. Každopádně se jedná o už druhý prequel k hlavní dějové linii. Tím prvním byl totiž Gears of War Judgment, který by se mimochodem zasloužil remaster nebo remake. Každopádně Gears of War E-Grey nás odnese o 14 let zpátky před událostmi z prvního dílu. A další exkluzivkou, jasně, jo, chápu, Xbox už má konečně nějaký hry a exkluzivky. Každopádně jsme mohli vidět ještě Fable Avowed, které vyjde na konci roku a na to se neskutečně těším. Ale hlavně jsme konečně viděli Perfect Dark a dokonce i gameplay ukázku. Jako hra vypadá opravdu zajímavě, jak hratelnostně, prostředím, ale i graficky. Jenom upozorňuji, že Perfect Dark má být 4Ačková hra. Zajímalo by mě, jestli se vám to zdá jako 4Ačko nebo ne. Upřímně, já asi za jediný 4Ačko zatím budu považovat GTA 6, možná Red Dead 2. Ale tím každopádně nechci říct, že Perfect Dark vypadá špatně, anebo že to bude blbost. Právě naopak. Myslím si, že se opravdu máme na co těšit, ale to, jak se bude hra hrát ve skutečnosti, jak bude ve skutečnosti vypadat, na to si budeme muset ještě hodně dlouho počkat. Tohle všechno ale neznamená, že to jsou všechny hry. Dál jsme viděli gameplay ukázku ze hry South of Midnight, která vypadá, no, zajímavě. Hry jako Atom Fall, Stalker 2, Fragpunk, Metal Gear 3, nový Dragon Age, nebo jen nový Flight Simulator. Všechny tyhle ty hry vypadají naprosto skvěle. No a pochopitelně bych nesměl zapomenout na Assassin's Creed Shadows, ale taky hlavně na nového Dooma, který vypadá naprosto božsky, nebo spíš démonicky, to už nechám na vás. Každopádně mě osobně se Doom Eternal neskutečně líbil a ano, tu hru si prostě musíte dohrát na jeden zátah, nejde se k ní úplně vracet, protože ta hra je tak neskutečně rychlá, že v podstatě během chvilky zapomenete všechny jumpy, úskoky, typy zbraní na různý nepřátelé a podobně. Ale Doom Dark Ages je pravý opak Eternalu, kde se klade větší důraz na horizontální boj než na ten vertikální. Takže v podstatě jako v klasickém Doomovi. A upřímně, vypadá to naprosto luxusně. Co by mohlo vypadat i naprosto luxusně je moje další video. Takže pokud se vám tohle video líbí a chtěli byste vidět další podobný, můžete dát tlačítko odběr, abyste o další videa už nepřišli. A dole v popisku máte i odkaz na Twitch, kde poměrně často streamuju. Dále jsme se dočkali oznámení několika dalšího obsahu už pro hry, které dávno vyšly, jako například nový obsah pro Fallout 76, Diablo 4, nový datadisk do WoWka, nová sezóna do Sea of Thieves, Elder Scrolls Online a DLCčko pro Starfield. No a pak tu máme hry, které by podle mě na té prezentaci vůbec být nemusely, jako třeba Life is Strange Double Exposure. Jasně, já vím, že spoustu lidí tu hru má rádo, ale já to naprosto vůbec nechápu, jak to někoho může bavit, ale dobře. Další hrou, která by tam nemusela být, tak je Winter Barrow, Mixtape
Neboli ten Mecha Break nevypadal vůbec zajímavě. Takový fejkový transformeři a ještě k tomu hůř udělaný. No a kromě nových her jsme se dočkali oznámení úplně nového hardwareu. Bohužel se ale jedná jen o terabajtový Series S, Xbox Series X bez mechaniky a Xbox Series X s 2TB úložištěm. Bohužel žádná pro konzole ani handheld, jak se spekulovalo. No, a to je tak nějak všechno. Za mě osobně se jedná o fakt nejlepší prezentaci tohle roku, protože Microsoft konečně po x letech ukázal, že to skupování těch studií mělo nějaký smysl a že konečně dodá i nějaké hry. Za mě osobně se nejvíc těším na nového Dooma, Avowed, Fable, Perfect Dark a pochopitelně Call of Duty Black Ops 6. Na Indiana Jonesa jsem hrozně zvědavý, jak ta hra bude sakra fungovat. Ale co vy? Který hry se líbily nejvíce vám? To všechno a mnohem víc mi můžete napsat dolů do komentářů. Já vám moc krát poděkuju za sledování, jste naprosto boží. Mějte se krásně, užívejte si zbytek dne a zatím čus.